Ahoj. Slyšel jsi už někdy takové to heslo, že v pravidelnosti je síla? Co si pod tím můžeš představit? Je to hodně a já to v pravidelnosti síla ti teď představím v jednom. Když chceš začít něco dělat, něco nového zavádíš, tak většinou toho nevydržíme. Protože chvilku jedeme a pak začneme ztrácet tu kontinuitu, tu konzistenci tak, aby to jelo pořád. Každý den, znovu a znovu a znovu. A tomu se říká pravidelnost. Ono totiž, když chceš ve svém životě udělat něco jinak, tak nejen to, že musíš mít ten správný kopanec do zadku, jak já říkám, vytáhnout hlavu ze zadku a začít se konečně dívat na svět. To říkám chlapům, kteří si leta sedějí někde v jeskyni a neví, co se děje. Chrápou ve vztazích. Takže i ten program Probuď se medvěda, který já mám, tak to je to stejný. Protože ta pravidelnost je základ. Jestli chceš v životě opravdu začít něco dělat, dělej to pravidelně. A stejně. A pořád. Ono totiž, my lidi jsme totiž neskutečně netrpěliví a líní. Líní, protože si myslíme, že nám to všechno spadne jak pečení holuby do pusy. A že když tomu budeme mít krátkou dobu, tak to půjde samo. Jenže představ si, že třeba víš, že 30 roků, nebo 20 roků, nebo 5 roků na svoje tělo fyzicky kašleš. Jsi takový ten typický chlap, který nejdřív dobýval tu princeznu s tím hradem. A když už měl dobyto, tak sil ho na kavalec. A tak nějak, jak se říká lidově, sfotrovatěl. A z toho pravidelného dobývání toho hradu se stalo pravidelné lelkování, lenošení. Co se stane? Prostě se to projeví jak na fyzice, tak na psychice. A poznáš fotovatěli chlapa, ne? Takovej utápnutý, usedlej, už pupíčkem. Proč o tom mluvím? Znám to ze své rodiny, znám to taky. A teď na tom intenzivně pracuju pravidelně tím, že každý den prostě cvičím. Pravidelně. Díky tomu se to začne měnit. Díky té pravidelnosti se to stane návykem. A vy, co už sportujete, víte, že když začnete třeba běhat, plavat, cvičit, posilovat, chodit na venkovní workouty, nebo do posilky, nebo posilovat jenom s vlastní vahou, že ten pocit potom, co jste překonali toho zlýho křídka v té vaší hlavě, které vám říká, že si odpočiň, dej si klídek, pohoda, nespěchej. No je to pěkný hajzlík. Na to dáme taky nějaký videjko. Tak ten pocit z toho, že jste to dali, je skvělej. Ty endorfiny, ta hormonální koupel v tom, že se vám to podařilo, je úžasná. A tak se z té pravidelnosti časem stane radost. Proto, jestli chceš mít z nějaké aktivity radost, dělej ji sakra pravidelně, pořád stejně, pořád ve stejnou dobu a postupně si přidávej. Ale hlavně začni a pravidelně to opakuj. Říká se, že v jednoduchosti je síla, ale v pravidelnosti je ten výsledek. Užij si tu cestu. Užij si tu radost z toho, že to děláš. A že to děláš pravidelně. Tak jako já pravidelně točím videjka, abych vám mohl pomoct se něčem vyzobrazit. Abych vám mohl dloubnout do těch vašich bolavých míst. A s pravidelnou intenzitou vás motivuju a nakopávám. Mě to zase nutí pravidelně točit a pravidelně se zamýšlet na tématy, na které bych běžně neměl čas. Takže ta pravidelnost je úžasná. Zamilujte si a budete mít o to více radosti a štěstí ve svém životě. Mějte se krásně a čusky busky Dave, ahoj.